A teď k další reportáži. Redaktor Jindřich Honzík se do dnešního vydání přihlásil podle mého názoru s velice závažným příspěvkem. Řeknu snad jen tolik, že nehovořit o problému ještě neznamená, že neexistuje. Smutné snímky z archivu veřejné bezpečnosti zachycují mladé lidi, kteří podlehli drogám. Tenhle mladý muž z Liberecka zatím žije, ale jeho vzezření naznačuje, jak asi. Drogová závislost byla jeden čas v okrese Liberec hrozivě narůstajícím problémem a o to příjemnější je současné výrazné snížení počtu evidovaných narkomanů zhruba o 60%. Nejde o žádný zázrak nebo náhodu, ale zejména o výsledek důsledné preventivní činnosti příslušníků okresní správy SNB v Liberci v součinnosti s dalšími organizacemi. Její součástí byla i tato beseda pořádaná ve spolupráci s Libereckým parkem kultury a oddechu. Ty stovky chlapců a dívek sem nikdo nenahnal, naopak museli si dokonce koupit vstupenku a přesto přišli v hojném počtu. Proč? Droga je zatím pro mladí lidi v Československu nesmírně přitažlivá. Je to daný tím, že se o tom dlouho nemluvilo a že to bylo zahalený rouškou tajemství. Lidi by chtěli tu roušku poodhalit a pořád ty otázky tam směřují. Takže je tady stále to nebezpečí těch drog ze zvědavosti a tak dále. Proto mají ty besedy asi smysl, aby ty roušky padaly. No. Myslíš, že se vás to týká, že je ta možnost u vás taky? No, tak já bych to teda nikdy nedělala. Jo. Proč myslíš, že to lidi dělají? No, nevím. Třeba z nudy. Takže si myslíte, že se vás to osobně týká, tohle všechno, no, o čem jsem mluvila? Asi jo, myslím si, že jo. A myslíš, že třeba u tebe konkrétně to nebezpečí by bylo? No, mohlo by taky být, no, ale myslím, že zatím ne. Myslím, že tyto věci, které shlédly a měli možnost vidět konkrétní případy, jak dopadli někteří narkomani, jsou pro ně dostatečným varováním. Ano, v této problematice nepomůže žádné mentorování, zákazy, příkazy. Řešením není vždycky ani trest. Ovšem názorná a mladým lidem přístupná a blízká forma prevence a osvěty výsledky přináší. Nejen v oblasti drogové problematiky a nejen na Liberecku.